Takže ahoj, vítám vás dnešního dalšího videa. Dnešní video bude 10 typů lidí na koloběžce. Je to vlastně sketch, jak jste už asi toho názvu mohli poznat. A já to nebudu dál okecovat a můžete se pustit do toho. Strašpitel. Hej Lucka, vyzkoušej tu koloběžku, ta je dobrá. Já se bojím. Nebo jenom zdej na to nohu a jeď. Rebel. Na. Že jsem tu koloběžku, to je moje. Co umíš to, jak mi to ukáž mi to. Kopečkář. Hej, nedáme závod na rovině? 3, 2, 1, teď! Rychlík. Kam jsi si podělal? Lenouš. Já se dám vejce, já pojedu takhle nějaká. Normální člověk. Normální člověk. Normální člověk. Zpěvák. Teď královnou jsem já. Trout. Můžeš. Takže to je, no. Tady. Nesmí to být bez správné energie. Tak teď na obě. Spáč. Bez brzďák. I've tried playing it cool, but when I'm looking at you, I can't ever be brave, 'cause you make my heart race. Shot me. Můžu? Já můžu. Můžeš. Nepočkej. Ty Maťo, co to bylo? Je tam Rebel sedí nějak nezovat, ty vole. Teď jsi hopala. Pojď. Ty tam musíš jako vyskočit a nezakopnout moc svého vlastní nohu. Já vím, no. Teď královnou jsem. Můžeš. Co? Do prky. Pane bože, co to bylo? Tak si jo, my se loučíme tady u toho videa. Doufám, že se vám líbilo. Dejte like, odběr, koment, sdělejte to, napište hezký do komentářů a my se vám poroučíme. Mějte se krásně a ahoj! Ještě jedna věcička. Nedělejte to doma. Ahoj!